Tak dobrý den, my vás tady dneska vítáme, i když nám trochu prší, doufáme, že přestane. Dneska tady slavíme Mezinárodní den žen, jsme rádi, že jste všichni dorazili. A v České republice také slavíme 100 let práva volit pro ženy, takže je to významný den pro nás, pro všechny. We gathered here today, like from different organizations, we have the common goal to fight for the equality for women and to fight against the all the oppressions that we are here. So, so first, we would like to introduce to. Takže jsme tu dnes, abychom bojovali proti všem útlakům, které se stále objevují. So now I would like to introduce to the people who has been working very hard to organize this this march, and we are going we are a group of people and a group of collectives that we have been working to organize all of this, and they are going to read the manifest that we prepared. Hello everyone, my name is Melissa. Welcome to this party we're about to have. I'm gonna try to get you pumped up. If you've seen the stickers already, our slogan is Feminist Uniting, Fighting All Oppression. So I'm gonna say Feminist United, and you will say Fighting All Oppression. All oppression. You get that, right? I'm sure you've done it before. So on the count of three. One, two, three. Feminist United! Fighting All Oppression! Yeah, that was good. Okay, maybe a little louder. Just a little bit, okay? I think I want Old Town to hear us, please. All right, ready? One, two, three. Feminist United! Fighting All Oppression! Yeah, much better, thank you. All right, so today, Yulia right here and I, she's gonna give you the Czech version. I'm gonna give you the English version. We're gonna talk about why we're here, why we fight, why we resist. So, the 8th of March is an international revolutionary day with a clear political message. Solidarity through the unification of women from all around the world. Yes! Woo! Yes. All right, so we are diverse. The march is intended to reveal the power relations that affect the lives of women daily and threaten the life of this planet. Today we speak out on the oppression within our patriarchal society. So now, I'm gonna say we demand, but first I'm gonna let Yulia say it in Czech. Ahoj, dobrý den, snad si to tady užíváte. Takže 8. března je Mezinárodní revoluční den s jasným politickým poselstvím, které sjednocuje všechny ženy světa. Jsme různorodí. Březen je určen k odhalení všech mocenských vztahů, které mají dopad na většinu ženských životů, ohrožují životy lidí celé této planety. Tento den je potřeba mluvit o útlaku v patriarchální společnosti a proto my požadujeme English version. All right, so now we have some demands. It's not a lot, okay? We're just not asking for a lot. Okay, so we demand a society without violence. Yes! Do you know how many people die in terrorist attacks in Europe in 2017? Anybody? Nothing. You know? Mm-hmm. How many? Mm. What? Oh. Well, the answer is 62. Thank you. Do you know how many women were killed by their closest family members and partners in the same year? Anybody want to guess? Okay. 3,000 women killed. 3,000 women killed. We demand lives free of all forms of violence against our bodies and our minds. No woman should be a victim of abuse, and we ask the European government to implement laws protecting women immediately. Česká verze. Takže my požadujeme společnost bez násilí. Víte, kolik žen zemřelo v roce 2017 při teroristických útocích v Evropě?
bylo to 62 lidí. Víte, kolik žen bylo v tém šroce zabito jejich nejbližšími rodinami, příslušníky a partnery? 3000. Požadujeme životy zbavené všech forem násilí, jak na našich tělech, tak na našich myslích. Žádná žena by neměla být oběti zneužívání. Žádáme proto evropské vlády, aby neprodleně začaly uplatňovat zákony na ochranu žen. We demand the ratification of the Istanbul Convention on Preventing Violence Against Women by all European countries to guarantee a judiciary power free of patriarchy bias. Požadujeme ratifikaci Istanbulské umluvy o prevenci násilí vůči ženám všemi evropskými zeměmi a zajištění soudní moci, která nebude zaujata a nebude pracovat ve prospěch patriarchátu. We demand unrestricted reproductive rights. This means healthcare services, birth control, sexual education, access to safe, legal and affordable abortion. Požadujeme neomezené reprodukční práva, zdravotní péči, antikoncepci a sexuální výchovu, přístup k bezpečným, legálním a cenově dostupným potratem všude v Evropě. Solidarita s polskými ženami! We demand the freedom of every person to express their sexual and gender identity, be it lesbian, gay, bisexual, trans, inter, queer. We are here for you. Požadujeme svobodu každého člověka vyjadřovat svou sexuální a genderovou identitu, ať už to je lesba, gay, bisexual, trans, inter, queer, nebo jak co chcete. Okay, now we talk about money. We demand fair pay. All women should be paid equitably. The Czech Republic has the second largest gender pay gap in the EU. Ooh. We demand transparent wages and trade unions fighting gender inequalities. This is a necessity. We want recognition of our domestic and caregiving work as valuable work, because it is fucking valuable work. Požadujeme spravedlivou mzdu. Všechny ženy by měly být placeny spravedlivě. Česká republika je státem s druhým největším rozdílem v odměňování žen a mužů v Evropské unii. Transparentní mzdy a boj odboru proti nerovnostem mezi ženami a muži jsou nutnosti dneska. Chceme, aby domácí práce a péče byly uznány jako rovnocenné jakýkoliv jiné práci. I need all my beautiful white folks to listen to this one, please. All right. We demand deconstructing our own privileges as white, educated, middle-class young women in favor of an inclusive and justice society. Black lives matter, brown lives fucking matter! Požadujeme dekonstrukci našich vlastních privilegií, jakožto bílých, vzdělaných, mladých žen ze střední třídy ve prospěch inkluzivní a spravedlivé společnosti. Taky solidaritou s romskými ženy. We demand the dismantling of the patriarchal capitalist system which perpetuates violence against women. We call for a new classless society, not based on market logic, but on solidarity. Dnes požadujeme konec patriarchátu a kapitalismu, který ruku v ruce udržuje násilí vůči ženám. Novou, bezstřídní společnost, která se nebude zakládat na tržní logice, nebož na solidaritě. We demand migration as a basic human right. No human being is illegal. We want to build an intercultural society based on respect between cultures and dignity, where every person can benefit from economic stability. Yeah!
Respektujeme migraci, aby migrace byla uznána za základní lidské právo. Žádná lidská bytost není ilegální. Chceme vybudovat interkulturní společnost, založenou na respektu mezi kulturami a na důstojnosti. Tak, aby každý člověk mohl mít prospěch z naší hospodářské stability. We demand the preservation of nature and stand against the savage neoliberalism that is destroying our planet. We demand... We demand international agreements to mitigate global warming and an end to persecution and killing of environmental activists and indigenous leaders. Požadujeme zachování biologické rozmanitosti a konec bezohledného neoliberalismu, který ničí naši planetu. Požadujeme mezinárodní dohody, které zaručí zmírnění globálního oteplování a konec pronásledování a zabíjení environmentálních aktivistů a vůdců domorodých komunit. Zásadní je pro nás vedle sociální také klimatická spravedlnost. We're almost there. Fuck Polish government cutting down trees! Yeah, hola! We demand animal rights! We need to expand our compassion towards animals and change the way we fucking treat them. There is no us about them, they are with us! Uznání práv zvířat, hlubší soucit se zvířaty a zásadně změnu způsobu, jakým s nimi jednáme. All right, everybody listen closely. This is the last part. Now, I told you what we demand. Now I'm gonna be clear, this is what we're against. We are against right-wing conservative populist governments such as Orbán's, Morawiecki's, Trump's, Bolsonaro's. We are against the oligarchic structures that undermine Czech society in the shape of Babiš, Zeman, Okamura, and Kellner. We do not believe in false news and mantras full of fucking hate. We demand an end to the divisive strategies meant to divide us while the elite maintain their privilege and power. Jsme proti pravicovým konzervativně populistickým vládám, jako je ta Orbánova, Trumpova, Bolsonarova, a také proti oligarchickým strukturám, které rozkládají českou společnost a které stěresňují lidi, jako je Babiš, Zeman, Okamura a Kellner. Nevěříme ve fake news a mantry plné nenávisti. Oni chtějí, abychom se spolu bojovali, zatímco si zachovávají svá privilegie, jakožto elita mající moc. Okay, last thing. This is what we started with. Today we stand together not only... I'm sorry. We stand together not only today, but every day. This isn't just about today, this is about tomorrow. One for all for one. Let me hear it one more time. Feminist United! Fighting all oppression! Takže stojíme pospolu nejen dnes, ale každý den. Jedna za všechny a všechny za jednu. Feministky a feministé bojují společně proti všem utlákem dneska. Now we are going just some few speeches more from the different organizations that have been working to cooperate and to organize this day. So the first one is going to be the Asamblea Abierta de Praga, the Spanish migrant group here that Prague organized today. Hello, how are you doing? Okay. So we are the Asamblea Abierta of Praga, a group of Spanish migrants. And would like to read the Spanish manifesto for today as a representation of the solidarity between the countries. We become more when we are united. Solidarity is our weapon. Every March 8th, we honor the Women Alliance to struggle for our conquered rights. In the past, many activists, suffragettes, and unionist women
fought together that we succeeded and got the rights that we have today. However, we know it's not enough yet. There is still a lot to do. We keep fighting. Sisterhood is our weapon. The massive response of the feminist movement what keep us moving forward. Our identities are plural. We are diverse. We live in rural and urban settings. We work both in the labor market and at home. We are of all ages and all. We are lesbians, trans, bisexual, we intersexual, queer, heterosexual, migrants around the world. We are even those who are in here today. We are the murder women. We are all the women. Together we scream out loud, enough is enough! Enough! To all violence, the inflicted violence upon us, stop the aggressions, the humiliations, the marginalization and the exclusion. We want to circulate freely everywhere at any time. We pinpoint and denounce the sexual violence as an exemplary expression of the patriarchal appropriation of our bodies. This affects especially the most vulnerable women, like migrants and domestic workers. Stop daily sexism in the streets, workplace and our home. We protest against the patriarchal justice system. We re-victimize women and blame us for being abused. We demand the full application of the Istanbul Convention. Stop the oppression based on our sexual affective identities and orientation. We denounce the LGBTI phobia that many of us suffer at the social, institutional level and in the workplace. We are those who are currently making possible the conditions for the reproduction of life. The domestic and care work we make is essential for maintaining life. The trap of capitalism makes it look like something unworthy. We claim that the care work should be recognized as a social good of first order, and we demand the equal redistribution of these kind of tasks. We demand working conditions that allow us to develop a life project with dignity and autonomy. We strike against precarity in the work market. Stop wage discrimination only because of being women. We shout strongly against the savage neoliberalism that is imposed as the only way of thinking in the whole world, but at the same time destroys Earth and our lives. Women play an essential role in the fight against the climatic change and the preservation of biodiversity. For this reason, we defend the food sovereignty of all communities and support the efforts of women who take the risk of losing their lives to protect their territories and their crops. The protection and defense of life should be the main focus of economy and politics. We want to raise our voice for all the migrants who died during their journey in the Mediterranean Sea or the USA border. We oppose the concept of first-class migrant who has all the privileges to migrate. Migration is everybody's right. No human being is illegal. We demand... We demand a complete equality in rights and life conditions and the complete acceptation of our diversity. We want ourselves free, alive, feminist, combative and rebel. March 8th is not the last day of the feminist strike. We will keep on fighting until we get the world that we want. So I'm going to say this in Spanish. It's my mother tongue, so I gotta do it in Spanish. Hoy, en el marco del Día Internacional de la Mujer, vengo sin nombre, prestando mi voz a mis hermanas. Vengo como puente de comunicación de un movimiento que nace en comunidad y no de la generalidad de una sola persona. Estamos aquí, las prietas, las negras, las mestizas, las lesbianas, las salvajes, las ignorantes, las tercermundistas. Existimos porque resistimos, hacemos frente al patriarcado, sistema de todas las violencias, opresiones y discriminaciones que nos atraviesan como humanidad, históricamente construido sobre el cuerpo de las
las mujeres. Estamos aquí por todas las que aún no saben que existen alternativas, que desconocen la lucha, las que no saben de academia ni de lenguas instauradas por la colonización. Estamos aquí por quienes no saben que no están solas. Estamos aquí por las que ya no están. La realidad que atravesamos las mujeres latinas pudiera parecer lejana e increíble, pero no lo es. Nuestra realidad es simultánea a la suya. El sistema de abusos y violencias se sostiene por la aún vigente percepción androcéntrica, eurocéntrica, egocéntrica de la humanidad, instaurada en la memoria colectiva a través de las conquistas y colonización, que perpetúa las violencias en contra de la mujer en su total diversidad, en pro del capital y aspiraciones blancas y progresistas. This part I'm going to say it in English because I think it's pretty important. Hegemonic, occidental, academic, and Eurocentrist white feminism, led by white women from the First World, haven't recognized that their praxis reproduces the violence that criticizes and protects their privilege. They fight for economical comfort, meanwhile the women from the Third World are trying to survive. Hoy, en México, 9 mujeres serán asesinadas. En Guatemala, 20 serán violadas. En Argentina, una niña será obligada a gestar y parir. En Brasil, aún desconocemos las cifras diarias de transfeminicidios. Estamos aquí, con el fuego en la boca, con los pies plantados en la tierra, para gritar que nuestros cuerpos no son territorio de conquista ni de regulaciones, que las mujeres y niñas en su diversidad no se tocan, no se violan, no se matan, que si el Estado e instituciones no nos protegen, nosotros lo haremos. El patriarcado, capitalismo, imperialismo y la supremacía blanca no se van a caer. La fuerza de la marea verde los va a tirar. So, let's march, let's fight together, let's dance, let's scream, let's take the streets. Tak já bych tady měla mluvit za zelený environmentální klimatický blok, který tady nakonec byl rozprostřen v pochodu. Každopádně jsme rádi, že tolik lidí se připojilo. So I will speak about the climate and environmental things because there was something like the block of climate and environmental people and feminists finally in the whole march. Každým dnem pokračujeme v ničení přírody a prohlubování klimatické změny. Negativní vlivy dopadají na životní prostředí i na nás samotné. Bohužel ne na všechny stejně. Politici a majitelé firem si nemusí ničeho všimnout, ale ženy, které pěstují jídlo pro svou rodinu, sbírají dřevo na vaření, přináší vodu nebo pečují o své děti, se suchem, povodněmi, tropickými bouřemi a toxickým znečištěním a válečnými konflikty potýkat musí. Environmentální a klimatická nespravedlnost tak dopadá na ženy, které tvoří polovinu lidské populace, mnohem silněji. K nespravedlnosti přispívá i nižší přístup žen k finančním zdrojům a k vedoucím a rozhodujícím pozicím. V České republice vydělávají ženy za stejnou práci o 22% méně peněz než muži a zastoupení žen v parlamentu je pouhých 20%, ve vládě pak 30%. V vedoucích pozicích firem je něco přes málo přes 30% žen. Celosvětově ženy vydělávají o 30 až 80% méně peněz za stejnou práci než muži a mají pak 19% zastoupení v parlamentech a 17% zastoupení ve vládách a ve vedoucích pozicích pak okolo 20%. Ženy přitom podle OSN chtějí především na základě svých zkušeností přijímat opatření na ochranu životního prostředí a klimatu raději než muži. Ničení přírody a klimatickou změnu je stále možné zastavit, ale pouze pokud naši političtí představitelé konečně začnou aplikovat známá a fungující řešení, což se dosud neděje. Naším společným cílem je tak vytvoření prostředí, ve kterém se ženy budou podílet na vedení, rozhodování a investování finančních prostředků aspoň z 50%. Jo! Tak já tady budu mít projev za skupinu Alt-Pride. Největším symbolem Mezinárodního dne žen jsou pravděpodobně květiny, které ženy v tento den dostávají, ať už od svých známých, partnerů, členů rodiny, nebo v rámci různých kampaní, které se na dny jako je tento nabalují. Toto symbolické gesto může mít různý význam. Ať už jej ale chápeme jakkoliv, je to jen chábá útěcha oproti všem úskalím, kterým ženy v dnešní společnosti čelí.
Ať už se ovšem jedná o diskriminaci v zaměstnání, hloupé narážky a povyzdování na ulici, nebo nesmyslná očekávání od společnosti, nesmíme zapomínat ani na ostatní lidi, kteří se s těmito věcmi setkávají. Zatímco ženy se v patriarchální společnosti musí bálit v noci sami parkem, gayové, lesby, bisexuální, trans a queer osoby, prostě všichni, kdo nespadají do kategorie silných chlapáků, se musí bát, aby na ně na ulici kvůli jejich genderové identitě nebo sexuální orientaci někdo nezaútočil. Žijeme v kapitalistickém systému, takže zatímco se někteří lidé rodí do bohatství, my musíme na trhu práce prodávat sebe sama. Ženy dostávají za práci nižší mzdu. Jediný, kdo na tom vydělává, je ale zaměstnavatel. Queer lidé zase musí počítat s odsuzujícími pohledy při pohovorech. Vedeme stejný boj, proto bychom se měli nejen nespojit a společně ukázat, že je možné naši situaci změnit. Zničme patriarchát, zničme kapitalismus, naši zbraní je solidarita. Dobrý večer, jmenuji se Sandra Castaneda, se tady budu mluvit jménem DiEM25 Česká republika. Díky všichni, kteří jste tady. So DiEM, jestli to neznáte, to je hnutí, to vznikl od nedostatečné demokratické chování a netransparentnost v Evropské unii, co nám vede, kde jsme teď, že Evropská unie se rozpadá a padá do horší stav než předtím s neofašistí státí a kde riskujeme, že budeme ztratit všichni ty práva, které jsme na co bojovali strašně hodně skvělí lidi, aby se dostali, kde jsme teď. Budeme to ztratit a jít zpátky je jednoduché, ale potom jít ještě dopředu je strašně těžké. Tak dneska myslíme jako DiEM a jako my všichni, myslíme na ty ženy, které se mají hůř než my, ženy, které nemají právo, nebo ženy, které jenom mají právo existovat. Ženy, které nemůžou studovat, nemůžou pracovat, nemůžou řídit, nemůžou mluvit, jenom jsou vůbec jsou lidi, nebo... Zapomněla jsem, to jsem chtěla říct. Na ní myslíme a jedna věc je jisté, že se narodíme, aby umírali. Že život je, že musíme se opravdu přestat blbnout a myslet srdcem a hlavou a prostě být lidský. Lidi first, lidi, příroda, zvířata first. A vlajky, ani o tom nemluvím.